Německým rekviem Johannesa Brahmse začal v Ostravě svatováclavský hudební festival. V sakrálních prostorách Moravskoslezského kraje nabízí 35 koncertů se špičkovými interprety. Největší festival duchovní a staré hudby v naší zemi skončí 28. září. V letošním roce máme velice bohatý doprovodný program, jednak besedy s interprety, výstavy fotografií, které dokumentují průběh minulých ročníků a také té nezvyklé atmosféry, propojení té hudby s tím sakrálním prostorem, ale také dva filmy, které budou promítány v centru Ostravy v Minikinu, inspirované hudbou. A co já vnímám jako zásadní, jsou nové workshopy pro děti, které budou probíhat od pondělí do pátku pouze pro děti a školy a potom od pátku do neděle potom to bude pro děti s rodičemi. A tento projekt bude se konat v kostele svatého Václava a pevně věřím, že tímto naším vlastně novým edukativním, hudebně edukativním projektem budeme moci kultivovat a otvírat nové možnosti vnímání právě těch nejmenších dětí. A zároveň se možná i vychovávat do budoucna novou generaci posluchačů. Jako každý rok vnímám festival jako úžasnou událost Moravskoslezského kraje. A každý rok je to lepší a lepší. Minulý rok to byla svatá Ludmila Antonína Dvořáka, letos je to Brahmsovo rekviem, takže všichni, včetně nás, umělců, se máme na co těšit. V letošním roce jsme se rozhodli jako církev oslovit svatováclavský hudební festival, zda by bylo možné si připomenout 500 let reformace. Myslím si, že je to významné výročí a na tomto koncertu v Českotěšínském chrámu 17. září tohoto roku zazní reformační symfonie a další skladby, které vycházely z reformačního hnutí.